Přinášíme vám informace o provozu IDS JMK během letních prázdnin. Z důvodu menšího počtu cestujících se drobně omezuje počet spojů. Rovněž probíhá řada výluk, a to především v Brně. Spojení si vyhledejte na webu www.idsjmk.cz, kde jsou všechny změny zaznamenány. Studenti mohou o prázdninách nadále používat své platné předplatní jízdenky, ale pozor, v červenci a srpnu neplatí žákovské univerzální jízdenky.